Pojďme se nyní podrobněji podívat na tu linii trombopoezy. Čili i tady vycházíme z hematopoetické kmenové buňky, pak je tam ten společný progenitor, myeloidní, progenitor vlastní trombopoezy, označovaný jako CFUM, a z něj se diferencuje obrovská buňka s velikánským jádrem, jmenuje se megakarioblast. Ten vyzrává v buňku, která už má jaderný obsah, zmnožený jaderný obsah rozdělený do více jader. Je to tedy vícejaderná buňka. S názvem pro megakariocyt. Více jader. Ten vyzrává v buňku, která má mnoho jader a navíc k tomu ještě dlouhé výběžky, částečně větvené, či máme tady množství jader, této buňce se říká megakariocyt. Má větvené výběžky. A těmito výběžky vstupuje do krevních cév, do takzvaných sinusoid kostní dřeně. Tady přidávám endotel, takové sinusoidy, vysoce permeabilní, dobře prostupné, široké kapiláry. A v tom krevním toku se z těchto výběžků odlamují úlomky membrány s cytoplazmou, které odtékají spolu s krevním tokem pryč. Tyto úlomky jsou vlastně krevní destičky, trombocyty. Toto je teda schematicky krevní sinusoida, kapilára, typ kapiláry, kostní dřeně nebo jiného krvetvorné tkáně. A proto se těmto výběžkům, které jsou vlastně předchůdcem trombocytů, říká také proplatelets. Platelets anglicky je anglický výraz pro trombocyty a ty výběžky jsou vlastně prekurzory těch trombocytů.